You must die. I alone am best. Vítáme vás na poslední zhodní. Toto je své úvod. Je to důležitý, teprve ještě přijde. Ahoj. Kamera. Já nedělám nic. Měli jsme tak spoustu nápadů, jak s lidem chodit pořád za školu. Teď nám ale teče do mozka, že ho je trochu robot, pomůže už jenom batok. 4 roky byly o hubu, takže víte, jak maturu, vymetené mozky máme, nic si z toho neděláme, na podzim se zase potkáme. Hej Lando, dej mi víc, hej Lando, nevím nic, malý tář, snad mi poradí. Já nechci skoro nic, odmaturovat za 16 však nevadí. Za teda děkujem, vážně vám děkujem, ale teď vlácování pokračujem. Nás to fakt bavilo, vás to však trápilo, pídu, ale další roky by nás zabilo. To jsou hajzlové, oni nevydají peníze. A teď je náš poslední cest za naší milou paní ředitelkou. Dobrý den. Nechci karníkou zařídit. Přešli jsme do druhé fáze a to takové, že teďka míříme do ulic Brna. Máme hlad, jsme vyčerpaní, máme žízeň. Nevíme kam jdeme, jsme v neznámém městě, my se ztratíme kačenka. Nevím, jak to přežiju. Kdybych vás už nikdy neviděla, měla jsem vás ráda. Bohem. Kubo, to je pro tebe.
Zasloužený odpočinek po náročném dopoledni. Cigareta super, takže vám to neukážu. Jak to tady toto? Hlavně, že vám to nespadne, holky, jo. Já tam nevidím. Ano, ano, prosím vás, pijeme na maturitu kolu. Pijeme kolu. Není to náhoda, že u jednoho stolu. No šup, natočit ty nás všichni. Natáčíme, všichni se diví, co je to za holku. Děcka, natáčíme. Děcka, na maturitu. Počkat, ještě nemáme všichni. Aby jsme to všichni dali. Jo, všichni tak jo. Jo. Děcka, počkej. Před 4 lety jsme si tady sešli. Děcka, odekli to. Je to dobrý. Dobrý kolmár. Dobré. Selfie. Dobrá. Hruška. Ahoj. Den třetí. Jsme vyčerpáni už hodně. Nevím, jak to zvládnu. Nechci mě, netočte mě. No, přestávka zasloužená, už nemám hlad. Řízeň furt ano. A já to překonám. Prostě 4. den a překonávám to. Dobrý to bude, já to mám tomu vědět. Vyhrajeme to. Vyhrajeme. Děkuji. Slibujeme, že Varu, a vybereme teď co nejvíc. pořádný kous. Pořádnej. Zdravíme z posledního zvolení. Děláme záznamy, aby jsme měli nějaký pěkný video. A musíme říct, A že protože nám to jde. Honzek nám nechal kameru, tak můžeme To třeba i porno. Jenom, no jo, Honzo, chceš porno? Ano. Takže chceme pozdravit všechny, kdo tady to video uvidí, včetně nás. A pak. Moc se těšíme, až se na tomto videu uvidíme a Protože zřejmě bude po maturitě už. a slibujeme, že se neožereme. A že se polepšíme, že se Že já se polepšíme. nerýmím. Ano, to se ti povedlo, opravdu. Já jsem Jsme si udělali dobrá. taky. Takže děkujeme, že nás sledujete a další A při video. naší relaci, nashledanou.